Jste už připraveni na Vánoce? Vánoční katalog Lidlu vám dodá inspiraci, čím udělat radost svým nejbližším. Již od čtvrtka v Lidlu najdete dřevěnou železnici nebo autodráhu jen za 499 korun. Dřevěnou motorickou hru za 799 korun. A doplňky k železnici nebo autodráze jen za 399 korun. Udělejte radost svým zaměstnancům a odměňte je dárkovou kartou Lidl. Lidl. Správná volba.